Ahojky, vítám vás v The Dogs Grooming Salon a dneska si spolu upravíme špice lomeno pomíka. Takže tady máme vlastně pomíka smíchanýho se špicem, má kolem 10 kg, je trošičku větší, jo, ale má právě krásnou huňatou jako srst. Co se týče vlastně vepředu, tak má i tu náprsenku úplně krásně, tu hřívu vlastně udělanou. Takže do ozonky ho dáme, ať se mu trošičku pročistí celá ta srst a kůže. Potom ho normálně vyfoukáme a zkrátíme vlastně do tvaru, aby to měl. A paní chtěla ještě vlastně za ouškama, protože tady má trošičku více srsti a ještě u zadečku, takže nějak to zvládneme. Ty jsi tak větší jak já. Takže jdeme na ozonku. Ozonovou vanu jsem si připravila předem. Pejska do ní dávám, jelikož v bývalém salonu, kam chodil, ho vzali strojkem a proto má trošičku narušenou srst. Ovšem ozonovou koupel bych jednou za čas doporučila všem pejskům, jelikož jim to opravdu vyčistí celou pokožku. Tady už můžete vidět, kdy začíná působit ozon a pejska políváme právě vodou, tak aby se voda hezky dostala naprosto všude a vyčistila pejskovi kůži. Po ozonce pejska ještě osprchujeme, aby jsme z něj smyli všechny nečistoty, které na něm zůstaly po koupeli. Teď už pejska jenom trošičku, jak já říkám, vyždímáme, poté vysušíme ručníkem a může se jít na foukání. Při foukání pejska už zároveň i pročesávám. Máme vyfoukáno a jde se česat. Tak a opět chytneme část a vyčišeme. Zkontrolujeme si tímhle hřebínkem. Pokud to jde pěkně, tak je to pěkně pročesaný. Tak, dáme další část chlupu. Tak, můžeme takhle. Zase pročešeme. Vezmeme hřebínek, zkontrolujeme. Takže tady jde vidět, že hodně se jim tady tvoří drlinky a pak to může posnatět. Takže zase pročísneme první kartáčem. Ouško nadzvedneme. No boj. A máme tam kudlu. Takže když to tady pročešeme, jo, vidíte, že tady má úplně jinou strukturu té srsti. Tak, co se týče zadečku, tak vidíte, že je tady opravdu hodně jako chlupu. Máme to všechno pročesané, hezky, ale vidíte, že třeba tady trčí nějaké chuchvalečky. Paní chce ten zadeček vlastně srovnat. A většinou vždycky teda začínám zadečkem, protože je to za mě asi tak nejhustší část, co se týče jako pomíku a špicu. Takže vždycky si to načešu. První vždycky teda začínám, dám si ocas nahoru, abych pěkně viděla. I ten přebytek, co je vlastně tady, protože když to dám nahoru, tak to bude padat. Se to načeše. A samozřejmě pejsek, když chodí na záchod, tak potřebuje otvor. Takže si vezmu vlastně filačky. A hezky tady tohle odstřihnu. Protože by to tam opravdu zavazilo. Za mě teda. Vyloženě tam vystříháme prostě díru. Musíme se tak nějak podívat, kde má pejsek zadeček. Vy vidíte, že tady hledám a jako nic nemůžu najít stále. Takže můžu stříhat ještě
víceméně jak dlouho chci. Tak, pokračujeme teda se zadečkem. Je nutno si to vlastně takhle hezky načesat, ať víme přesně, jak ty kloubky vedou. Tak. Paní to chtěla zkrátit vyloženě do tvaru, takže za mě je potřeba za prvý na bocích trošičku vzít, aby to bylo hezky srovnané. To, co trčí, takže okolo vlastně celého pejska. Tak. Takhle. Opět si to načešeme. Tak. A já se vždycky u pomíku snažím vlastně dělat takovou, jste to viděli, takovou hezkou, prostě kulatou, no prostě kulatý zadek. Si to vždycky hezky takhle kulatá hezky. A stále je potřeba si to načesávat, aby jsme viděli, jak to vypadá. Tak. Tady vidíme, že mu úplně něco trčilo, že tady hezky uděláme ten pěkný tvar. Hlavně je, aby nahoře to vlastně bylo taková bublinka, jo, aby to prostě mělo hezký tvar. Takže všechno, co vlastně trčí, tak dám pryč a bude z toho taková pěkná bublina. Tak a tady vlastně vidíte teda rozdíl mezi trošičku sestříhanou půlkou a to, co ještě vůbec není hotové, ještě maličko potom, jak bude hotová druhá část, tak vynikne ten zadeček. Nechtěla jsem to brát úplně, aby vlastně zůstala ta dlouhá srst trošičku, takže aspoň takhle plus minus vidíte. Tak, tady už můžete vidět upravené obě půlky, srovnané, aby to vypadalo stejně. Můžete vidět vlastně zadeček z boku, děláte takovou bublinku. A teď poupravíme tady ještě trošičku bříško, ať to má nějaký tvar. A pak už se vrhneme jenom vlastně na předek. Tak a tady už můžete vidět plně upraveného pejska, ještě jsme doupravovali nožičky, trošičku tu hřívu a to je pro dnešek všechno.